Nejdříve musí být kořeny zlomeny. Můžeme to zviditelnit pomocí testu s papírem. Když jsou kořeny ulomeny, můžeme ukázat pomocí experimentu s jablkovým pyré, že se tyto kousky kořenů mohou rozložit. Tyto rozpadlé kořeny mohou být znovu přijaty kořeny. Tento proces lze nalézt na přední straně letáku dvoudílného testu. Na zadní straně jsou tyto dva kroky dále vysvětleny. Pro test pomocí papíru potřebujeme následující předměty. Nůžky, pix, lžíci, kousek běžného papíru, dva plastové kelímky, vodu a samozřejmě kanazim. Nejdříve nalijeme lžíci vody do jedné nádoby. Může to být víc, ale není to opravdu nutné. Do druhé nádoby nalijeme lžíci produktu kanazim. Mělo by to být stejné množství jako v první nádobě, aby test byl spravedlivý. Jen abychom se ujistili, že neuděláme chybu, doporučujeme nádoby označit. Na nádobu s vodou napíšeme H2O a na druhou kanazim. Samozřejmě, že je vidět, co která nádoba obsahuje, přesto se ale chceme vyvarovat chyb. Dále ustřihneme dva kousky papíru o velikosti palce. Kousky musí být přesně stejné velikosti, abychom neovlivnili test. Ponořte jeden list papíru do nádoby s vodou a druhý kus do nádoby s produktem kanazim. Pak nádoby zamíchejte, abyste se ujistili, že jsou kousky papíru pod hladinou kapaliny. Poté nádoby opustíme na dobu 12 hodin, takže enzymy mohou konat svou práci. Po 12 hodinách. Nyní se podíváme, jestli se kousky papíru rozložily. Když protřepete nádobu s vodou, všimnete si, že papír se nerozložil. Na druhé straně v případě produktu kanazim uvidíte, že se po promíchání papír zcela rozložil. To znamená, že kořenové vlásky zcela zmizely. A tímto je krok 1 dokončen. Když se papír zcela rozpadl, lze jednoznačně konstatovat, že enzymy fungovaly. Kořenové vlasy a kořeny jsou rozděleny. Teprve nyní můžeme postoupit ke kroku 2. Experiment s jablečným pyré. Pro tento experiment potřebujeme následující předměty. Pix, lžíci, dvě malé lžíce, utěrku, dva trichtýře, čtyři odměrky nebo dvě odměrky a dva kelímky, vodu, jablečné pyré a samozřejmě kanazim. Předtím, než nalijeme 100 ml do každé nádoby, je důležité, abychom jablečné pyré dobře promíchali. Přirozeně, když jablečné pyré určitou dobu stojí, velké kusy klesnou na dno. To může tento test hodně ovlivnit. Abychom se ujistili, že později nezaměníme nádoby, znovu přidáme popisky H2O a kanazim. Thank you.
Teď nalijte 100 ml jablečného pyré z odměrky do nádoby. Netlačte na jablečné pyré, aby se vyplavilo ven, teprve pak si můžete být jistí, že máte stejné množství v obou nádobách. Nyní přidejte přesně 5 ml produktu Kanazim do jednoho z kelímků. Opatrně, avšak důkladně promíchejte obsah nádobky. Pokud používáte jednu lžíci, mějte na vědomí, že ji musíte dobře opláchnout, aby se zabránilo ovlivnění testu. Poté přidejte 5 ml vody do druhého kelímku a opět promíchejte. Tato nádoba s vodou slouží jako referenční materiál. Nyní je nechte odstát po dobu 15 minut. Nedávejte je do lednice. Můžeme využít těchto 15 minut čekání, abyste připravili druhou polovinu testu. Dostáváme se ke dvěma odměrkám spolu s trichtýři. Pokud nemáte trichtýř, lze také použít trichtýř vašeho kávovaru. Kromě toho potřebujete také vlhkou utěrku. Ta musí být mokrá, protože ji použijete jako filtr, takže utěrka už nebude schopna absorbovat žádné jablečné pyré. Vyždímejte utěrku, dokud nepřestane kapat voda. Vložte utěrku do trichtýře, pak tlačte utěrku dolů tak, aby pokryla celý trichtýř. Nyní dostanete směs H2O s jablečným pyré. Opět promíchejte a nalijte ji do trichtýře. Jablečný mošt vypustí kapalinu. Nyní proveďte to samé s nádobkou Kanazim. Když mícháte tuto nádobu, cítíte, že se směs stává více tekutou. Můžete to také vidět, když nalijete směs do nálevky. V této nádobě zůstalo méně směsi Kanazimu a jablečného pyré. Teď musíme počkat dalších 15 minut, než kapaliny projdou nálevkou. Čím více kapaliny projde skrz, tím lépe enzym rozložil jablečné pyré. Kapalina, která prošla skrz, ve skutečnosti označuje rozpuštěné kořeny, které mohou být přijaty rostlinou. Nyní se podíváme na výsledky našeho experimentu s jablečným pyré. Jak můžete vidět, nádobka s produktem Kanazim obsahuje téměř dvojnásobné množství tekutiny. Tato tekutina může být znovu absorbována rostlinou. Tímto testem jsme dokázali, že Kanazim rozkládá buňky, ale také znovu zpřístupňuje části kořenů rostlině. Výsledkem je čistý substrát okolo kořenů. Vzdušné pory v substrátu mohou být nyní vyplněny vzduchem a vodou, což vede ke zdravému životu půdy. Přesvědčte se sami. Vyzkoušejte náš test. Navštivte nás na kana.com.